V této kapitole se budeme zdokonalovat v prezentaci, ukážu vám, jak ukládat pohledy, sdílet tyto pohledy s uživateli a vytvářet dashboardy. Takže v minulé kapitole jsme si ukázali tvorbu a ovládání grafů a nyní se budeme věnovat ukládání pohledů a ukládání a tvorbě dashboardů. Takže dejme tomu každý pohled, který zde naklikáme, můžeme uložit. Já si nyní změním výběr a budu chtít zobrazit měsíční výsledovku za prvních 5 měsíců. Výběr si potvrdím a samotný pohled uložím funkcí uložit pohled. Pohled si pojmenujeme například P&L, servis měsíční a uložíme. Zde vidíte, že se nám P&L servis měsíční dostal do seznamu uložených pohledů. Pohled můžu přejmenovat, smazat, sdílet se všemi uživateli, nebo potom, až budu mít založený vybraný uživatele, tak jenom s vybranými uživateli. Toto ale není všechno. Já dejme tomu si vytvořím druhý pohled, kde změním obrat za konečný stav a získám výsledovku kumulovaně a tento pohled si opět uložím. Například P&L, service, year to date. Tak. A máme uložený pohled. Takže pohledy jsme schopni ukládat, jsme schopni měnit jejich pořadí, to znamená pomocí funkce přesunout nahoru, přesunout dolů, jsme schopni pohled sdílet. Jsme schopni ale i tyto reporty nebo naše uložené pohledy, například servis, P&L servis 1 až 5. měsíc, tak tento pohled jsme schopni si uložit do dashboardu. Uložení do dashboardu použijeme funkci uložit do dashboardu a vytváříme takzvaný dashlet. Dashlet si pojmenujeme například servis měsíční. Použít aktuální období zde dáme žádné, pak je zde možnost využít rok, kvartál a měsíc, to znamená časová osa v dashboardu bude automaticky aktualizována podle systémového data v počítači a zde pro začátek zvolíme žádné a typ dashletu zvolíme tabulka. To znamená to, co vidíme defaultně pod námi, uložíme. Takže máme jeden pohled připravený pro tvorbu dashboardu. A do dashboardu bychom si chtěli přidat opět tržby a náklady v čase, tento report. Takže opět použijeme funkci uložit do dashboardu. Vytvoříme jeho popis, například servis graf. Aktuální období opět žádné. Zvolíme graf a vybereme typ grafu, který chceme uložit do dashboardu. A uložíme. Takže nyní máme pro dashboard připravené 2 dashlety a pro samotnou tvorbu dashboardu se pomocí funkce dashboard přepneme. Zde už jeden dashboard je vytvořen, nevadí, vytvoříme si nový dashboard, který bude můj. Dashboard si uložíme a začneme ho editovat. To znamená, nejdřív si přidáme do dashboardu dashlet servis měsíční,
A dále si vybereme servis Graph, přidáme a uložíme. No a nyní vidíte, že dashboard už máme skoro hotový. Nyní akorát pouze po potahováním oken si umístíme jednotlivé dešlety tam, kde je chceme mít. Případně změníme velikost, urovnáme a dashboard je hotový. Tímto tlačítkem jsme schopni zobrazit daný dešlet přes celou obrazovku. Tlačítkem nastavení můžeme editovat jednotlivé dešlety nebo upravovat kontext. Například se můžeme přidat jedno období navíc, to znamená, přidáme si sem například červen, zobrazíme a zde je vidět, že nám období červen přibylo. Opět zde můžeme využívat funkce Drill to Detail nebo funkce Group By, například zde po cost centrech. Opět ta samá funkcionalita je i přístupná z grafu. Takže nyní vidíme rozpad tržeb po jednotlivých produktech. Opět funkce Drill to Detail je přístupná i z dashboardu. Dashboard, to určitě víte, jako takový velmi zvyšuje tu prezentovatelnost účetních čísel a dělá ji hezčí. Je to taková ta třešinka na dortu, proto by se tomu mělo věnovat nějaké úsilí. Potom to celá prezentace mnohem lépe vynikne od daných uživatelů.